Blíží se nám 10. narozeniny Tamda Foods a s tím i spoustu skvělých akcí. Křupavé tortilla chips Don Fernando za skvělých 23,90. Top produkty jako lahodné spak omáčky 250 ml od bombastických 28,90. Či Jumex Juicy plné ovoce za úžasných 18,90 nebo Frappé Frappko za pouhých 21,90. Udělejte radost i svým kamarádům granulemi Bono 10 gramů za úžasných 209,90. Tamda Foods, váš úspěch, náš cíl.